Čus lidi, vítám vás u Let's Play na NHL 09. Čus vůbec. Ajaj. Bude to po třetí. Sakra. Ava. Hrajeme na střední hru. Sakra. Přebrali. Pardon, trošku se mi to seká. Ale 20... Ježiš. Blbý offsidy. Bude to po třetinách, protože to skutečně na 20 minut. Takže bude to na 3 části. První zápas se hraje s Finskem. Díky. Ajaj. 93 km/h. Vlastně my jsme v Helsinkách, že? Takže když dají gol Češi, tak to nebude nic dobrýho. Stejně blbý. Teď mi to moc nepůjde. Když hraju na střední. Vždycky jednou tak trénuju. Napuch se vrhá, straky. Pojmo se rozjíždí. A vede Kotouš přes modrou čáru do útoku. Posílá puk. Dobře, Jagr to vychytal. Jagr má puk pod kontrolou. Střelil dělovku. Obrana blokuje střel před brankou. A puk dostal Kabrleho. Nikomu nenahrávám nikdy. Skoro. Dobře, minuta. Hazování vyhrává Finsko. Vrací se za svou branku. Cílí puk na bránu. Vokoun to chytl. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Vokoun vždycky chytne. Straka vyhrává hazování. 1-1. Jo. První gól. Na první gól jsme nemuseli dlouho čekat. A nějak mě to nepřekvapilo. Tenhle tým našel slabinu a neváhnul okamžitě využít. Cílí puk z místa před bránou. No konečně přihrávám. Vokoun. Vokoun to vždycky sice nevychytá, ale aspoň. Oh. Zapy. Šviňou. Hej. No, je to tu. Ne. Jsem se do něho netrefil. Ne, díváme se na toho dobrýho stěna. Jo, Vokoun nebude. Ale to je blbý přes sprintování, že můžete snadno přijít. Aj. To je. Přesně. Jo. Tak se kouknem. Pokud některému protihráči v hře nestačí, že nedovolené bránění není to nejlepší řešení. Cítím. Útok opatrnej. Tak dobře.
Hned při první přesilovce je potřeba vyvinout tlak. I pokud si nepřipíšou bod, posílí si jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. Pálí na bránu. Pitkanen. Vyhodil kotouč pryč od branky. Kabele. Dva na jedno. Stojí sám před brankou. Další rána. Škoda. Žebnický. Ne, to jsem nechtěl. Za brankou. Nevolný. Střílí puk z místa před brankou. Tým České republiky. Aj, jsem taky nechtěl. Straky? Pálí. Zachytává celu. Honke pryč z pásma díky dobré obrané práci. Vytkanena. Leftinen nahodil puk do útočného pásma. Krouží kolem branky. Pálí pukčí silou. Židlický. Puk je mimo obrané pásmo díky dobré práci. Vojva. Leftinen. Dobře, 4 minuty. Skoro 5. Stojí sám před brankou. Aj. Rozhodčí ponechá výhodu. Zablokovaná. Trest, zase. Za crosscheck. Crosscheck. Svině. Pouze obrana. Hazování pro ztrátu. Dobře. Cílí. Kyprosov chytá ránu. Zcela po právu dostává naši pozornost Marek To Židlický. 5-3. A, to neumí chytit. Tým České republiky se zmocnil puku. Ší silou nabral puk. 141 km/h. Kyprosov chytil střelu. Nevolný. Zcela backendem. To asi 3krát střelil na bránu. Puk pod kontrolu. Havlák zavinil offside. Bude se vhazovat. Zabiju Havláka. Zavinil offside asi už 3. Hazování vyhrává Česko. Stojí sám před brankou. Za brankou. Ještě 3 sekundy, ale pak ještě bude, myslím, že 1. Tohle má kotouč. Timonen se vrací do hry, ale jeho tým je stále v oslabení. Pohybu nahodil puk do pásma. Vrací se za svou branku. 1-1. Střílí Jo. na bránu. A střílí gól během přesilovky. Dobře. Židlický. Standard. Získal puk. Jo. Dobrý gól. Nevolný. Rychle střílí. Získává Řicka. Timonen se pokusil o vyhození. Neúspěšně. Puk přijel přes čáru a to je zakázané. jenom fandí, jenom. Útočník připraven hodit puk. To mě přerazil. Hazování vyhrává finský tým. 2-1. Vypíchnutí puku. Ten radě střílí z přihrávky. Straka ve středu. Pálí tvrdou střelu. Tým Finska si drží puk. Nedrží. Píská postavení mimo hru. Jo. Do brány. Hazování vyhrává Česko. Gól, hat-trick. A jak jako je to hat-trick? Nechápu. To je jako, že dá 3 góly a má hat-trick? Mě to vždycky takhle. Cílí puk na bránu. Timonen má puk. Vystihl přihrávku. Díky. Ve středu. Straky? Cílí puk na bránu. Straky už dal 3 góly. Teď jsem to měl chtěl vyrazit. Jo. A zvyšuje na 5-0. A kdo? Straka? Hráči se snížejí na vhazování. Jo, Straka je nejlepší. A potom zůstává na holi Straky. Škoda. Kaberle. Jeď. Stojí sám před brankou. Zblokovaná střela. Tým Finska má puk. Netrpěl náraz. Straka.
Straky. Výborný obranný zákrok. A puk má Havláta. Střílí puk. Puk má Havláta, není to spíš, že Puk má Havlát. Ten český dubbing je divný. Si bere Jágra. Ale ještě není vychytaný. Toskala pokryl s celou betonem. To skala. Se opět začíná. Hazování vyhrává finský tým za brankou. Vždycky, když dám na střední hru, tak prohrávám. To je divné, že teďka vyhrávám. Vokoun chytil tuhle střelu. Jo, Vokoun je borec. Škoda, že můžu dát jenom jednou hat-trick jako u jednoho. 1-1. U Strakyho třeba, už jsem dal hat-trick, už nemůžu víckrát. Ten to je škoda. Obrana. Přes střed. 2-1. Cílí puk. Oh. Puku se zmocňuje Česka. Židle. Je volný. Další základ. Nechal Škoda. si puk pro sebe. Ale jo, ten mu to nandal, to byla Dobře, už to máme 8,5 minuty. Možná Hazování vyhrává Finsko. Vrací se za svou branku. 2-1. Dobrý. Další zákrok. Si myslíš, že trafí gol? Zmocňuje kouče. Podržel puk moc dlouho. Jsme připraveni na vazování. Straka vyhrává vazování. Vokounovi nikdo nikdy nedá gol. Prozatím. Prozatím to platí. A blokuje střelu. Perfektní práce. Stojí sám před brankou. To není žádný zápas, když prohrávám. Sudí dává signál pro vazování. Vazování vyhrává finský tým. Salo nahodil puk do pásma. Kdyby aspoň jeden gol dali. 1-1. Kabel je sám. Toskala odrazil puk pryč. Sebral ho. Kojva. Já jim nechám šanci. 1-1. Já jim nemůžu jim nechat šanci. Posílá puk dál. Na kotou se vrhá Straky. A tohle taky chytil. Vokoun to vychytal. Je volný. Pálí. Z místa před brankou. Oni fandí Finsku, ty svině. Kdybych byl proti Slovensku, tak by nám fandili ještě Češi. Že bychom byli nebo kde to v Praze prostě. Postavení mimo hru. Připravují se na vazování. Vazování vyhrává Česko. A vidíme únik. Stojí sám před brankou. Nechal si puk pro sebe. A máme tu vazování. Že tam nemluví vůbec. Bum. Že můžu pořád sprintovat. Kaberle. Vyrazí. Tady je Kaberle. Jest. Jo. Dostává trest za crosscheck. Crosscheck zase. Má za sebou jednu úspěšnou přesilovku ze dvou, nyní je čeká další šance. Objíždí branku. Je volný. Škoda. Z místa před brankou. Hráči zaujali Dobře, Straky. Škoda. Jágr. 1-1. Vystřelil. Toskala vyrazil betonem. Další pokus. Jo. Dává gól. To byl gól. Přesilové hře. Bude se vhazovat. Jsem ani nečekal. Já mám dobrý trik, jak se někdy povede dobře gol. Se dá prostě obět buď branka, nebo... Záběr kamery si zaslouží Martin Havlát. Nebo pojedete doleva, ale střelíte to vpravo. Lehtinen startuje. To se mi vždycky... Přinávka zachycena. Jaj. Jsem to... 1-1. Škoda. Malem to máme. Vedle. Vedle. Přebírá volný kotouč.
A vede puk do útočného pásma. Toska nepustil gól. Brankář drží puk moc dlouho. Dobře, Začne připraven hodit puk. třetina bude za chvíli končit. Jsme na 11 minut. Snad to bude dobře nahrávat. Vede puk do útočného pásma. Aha, on má tam Zachytil puk. Havlát. 1-1. Jeď. Cílí puk na A bránu. 107 km/h, tak je dobrý. Rozhodčí píská postavení mimo hru. Hráči se sjíždějí na vhazování. A kdo to zase zavinil? Dobře, vedeme 6-0, že? Máme. To vyhrajeme určitě celý zápas. Bude za chvíli ve hře. A taky díky Vokounovi. Ten to taky dobře chytá. Je volný. Rychlá střela. Záběr kamery si zaslouží Martin Havla. Vidím, že to je takhle a ustřel to. No, teď se to povedlo. Teď se to povedlo právě. Trošku jsem měl tak to jedete tady vlevo a střelíte to tak doprava, ale někdy se to nepovede, když to. Ale jak to vychytal. A. Kaberla. Jaj. Skoro jsem to vychytal. Chytil. Jo. Teď to bylo, jako by tam nějak nad tím stadionem proletěly stíhačky. Aj. Česko je tým. Bra. Díváme se na Jaromíra Jágra. 1-1. Dobrý zásah do přihrávky. Tým České republiky se zmocňuje puku. Tým České republiky se zmocňuje puku. Jak on vždycky řekne. Jo. Máme tu hazování. Ano. Senu. A to už zůstává na holi. Když to pořád vyhráváme. Ale tím líp. Obrana blokuje střel před brankou. Tady je Kabere. Dostávají se do postavení mimo hru. Připravují se na vazování. Jsem mu tam chtěl ještě trefit gól, jak když by se to nepočítalo. Finsko vyhrává další vazování. Další? Teď moc nevyhrává. Celá po právu dostává naší pozornost Marek Židlický. Havlát. Ne, Marek Židlický. 2-1. Střílí na bránu. Toska udržel puk. Jestli mě moc neuslyšíte, jestli tam půjdou slyšet ty zvuky ze hry, protože někdy mi to nefunguje, ty zvuky ze hry. Takže to je jedno. Aspoň, že to nějaký. Aspoň, že je to české. Tady je Kaberle. Oh, to mě dobře. Rozhodčí je připraven hodit puk. Ale někdy, když začnou bulit, třeba, když začne vhazování, tak to někdy střelím, ale nepovede se to třeba. Na kolika ti 13 minut a půl. Jo! Straky. Aspoň doufám, že nebude trest. Jestli to bude pro nás, tak to je v pohodě. Ale kdyby Finům byla, kdyby jsme měli, stejně by nám nedali gól. Kotouče za čarou a rozhodčí ukazuje icing. Akce opět začíná. Icing. Straky. Objíždí. Židlicky. Jágr získává puk. Nezískává. 2-1. Střílí. Dobrá Vokounová. Tým České republiky. Vokoun to ani nestihl. A tohle je offside. Oni to ani nestihli. Tak dneska už má 2 góly a určitě by si rád připsal hat-trick. Jo, takže na 3 góly je hat-trick, dobře. Už vím. A ještě úspěšně zakončit. Já jim budu podrážet nohy hokejkou. Tak ne. Tady je Kaberle. Poslal puk do bezpečí. Jak chtěl Havláta. Zakázané uvolnění, Kotouč přijel přes čáru. Já budu přehrávat Havlátovi, ať si dá hat-trick. Hazování pro Straky. Jágr? Ne. Zblízka pojmu. Židlický.
Jágr. Tým České republiky s pukem. Těžce to schytal. A tady je Kimmo Timonen. Jak těžce moc? Rozhodčí bude vylučovat. Bokom zastaví. Oh. Kabrle, půjde ven za hřiště za nedovolené bránění. Co, jaké nedovolené bránění? To mi ukáž. Přesně. Rozhodčí si Finska se teď pokusí využít početnice váhy. neúspěšně. Tohle je jejich dnešní první přesilovka, ale je jasné, že se dočkáme i další. Ne. První přesilovkové formace mají skvělou útočnou sílu. Nechal si puk pro sebe. Hráči se sjíždějí na vhazování. Ale ta jejich přesilovka bude neúspěšná. Což opět vyhráli vhazování. Rychle vystřelil puk. Aj, Finové mají Havlát. Jeď, Havlát. Už dohání. pálí z voje. Tým České republiky si drží puk. 1-1. Nevolný. Zadržel puk nohou. Je připraveni na vhazování. To chce Havlát, tak někde najít. Finský tým. Tady Havlát. Potom získává Finska. Tým Finska zapomněl. Bez obav toho není pro Vokouna žádný problém. Přesně, Vokoun je dobrý. Střelil puk. A tady je Kimmo Timonen. Tak to vypadá zblízka půjdu. Dostal ho Palíka. Bere puk do útočného pásma. Kdyby šel ven Vokoun, to by asi nešlo. 2-1. Si myslím, že nemůže jít ven Střílí z přihrávky. brankář. Hej, oni si tu přihrávají, zdržujou hru. Puk si bere Česka. Tým Česka. To je offside. Co, jaký offside? Dával signál pro vhazování. A promiňte, že možná budu mít nudný keci. Stojí sám před brankou. Získává Straku. Je volný. Pálí. Straka. Straka. Získává a ztrácí kotouč. 2-1. Co? Dobře, Havlát. Jeď. Jo, hat-trick. Máme tu vhazování. A přitom v přesilovce. Vhazování vyhrává Finský. Kabrleho nemáme a Vokoun nepustil gól. Vokoun napustit gól, jo. To bych chtěl vidět. Proti tím Finům navíc. Rozhodčí ponechává výhodu. Bude vyloučen. Kdo? Zahákování. Jako Timony? No. Já nevím, jak se to jeho jméno divné. Kamera si vybírá Václava Řekne. Postala. Je volný. Střílí. Kabrle. Opatrný útok. A jeho tým je díky tomu v přesile. Kabrle, jo. Díváme se na Pavla Kubinu. Zase Kabrle. Úder bokem. Tuska drží puk příliš dlouho. Bude se vhazovat. Vhazování vyhrává Česko. Finové kontrolují puk. Vrací se za svou branku. Puk je pryč od branky díky dobré defenzivě Lechtinena. Kabrle. Jeď, Kabrle, jeď. Stojí sám před brankou. Střílí puk na bránu. Škoda. A potouč má Česka. Tuhle střel také chytil. Pitkanen. On to chytí vždycky. Taky docela dobrý branka. I když je finský, takže... Jede s pukem do útočného pásma. Jo. Přesilovky. Připravují se na vazování. A potom zůstává na holi ztratky. Místa před brankou. Nevolný. Střílí puk z místa před brankou. Střelené. Bere puk směrem ke středu hřiště. Pálí zvon. Ne. A je to gól. Tak nic. Ale i tak to vyhrajeme. O 11 gólů vyhráváme a o 1 prohráváme. To je docela dost velký rozdíl. Tento zápas bude rozdělen na 3 části, i když to už jsem říkal. 2-1. Hodinový jeden díl jsem ještě nedělal, takže ani nebudu. Cílí puk na bránu.
Za chvíli končí třetina. A tady je Jere Lehtinen. Moment, koukneme se. Češi mají 58, Fini 27 střel. Střety. Češi 27, Fini 23. Vhazování Češi 35, Fini 17. Čas v útočném pásmu Češi 3 minuty 41 sekund, Fini 1 minutu 6 sekund. Trestné minuty. Češi 2 minuty, Fini 8 minut. Přesilové hry 34 a 0 z 1. Tak to je dobrý. Ne. Zpět do hry. Jeden na jednoho. Je volný. Tohle samozřejmě bude delší než jenom 20 minut. To bude na 20 minut. A tady je Jere Lehtinen. Střílí puk na bránu. Ve středu. Myslím, že moc videí českých z NHL 09 není, jenom trošku. Hráči zaujali Možná pozice a jsou dělal připraveni na buly. jeden, teď nevím, jak se jmenuje, Hazování ale Pavlova. mu některé ty videa smazali, nebo blokovali, nebo Tým České nevím. republiky má puk pod kontrolou. Offside. Nebo je smazal. Hazování vyhrálo Dobře. Česko. Střílí puk na bránu. A drží moc dlouho. Se opět začíná. Jsem chtěl nahrávat i včera, ale to se včera lagovalo. Včera jsem měl na kompu lagy. Puk přijel přes čáru a to je zakázané uvolnění. 19 minut a 5 sekund, takže ještě 55 sekund. Pohybu, získal puk. A máme tu offside. Dobrá, Hráči se sjíždějí na vhazování. to byla dobrá trefa. Možná, že ještě stihneme dát gól, ale Česko. Nevolný. Vypálil nebo puk. asi ne. Místa před brankou. Lehtinen se zmocňuje puku. Tvrdý konec. 1 na 1. Střílí na bránu. 1 na 1. Stojí sám před brankou. Tak to už asi nestihneme. 2 na 1. Díky. Timonen má kotouč. Co to jako? Timonen dostal trestné minuty za podražení. Přesně. České republiky má dnes na kontě 3 přesilovkové góly ve 4 přesilovkách. Dobrý výsledek, teď se pokusí o další. Myslím, že asi ne. Střelil puk. Češi teď získali puk. Za chvíli končí to třetina, takže to už nedáme. Offside. 2 sekundy. To už asi ne. A potom zůstává na hole Vojva. Puk je vyhovoval s modníky vyhození Rybkene. Dosáhli jsme konce první třetiny. Vypadá to, že dnes si přišel zahrát jen jeden tým. Dobře. A u další u další třetiny zatím